Sice jenom máme metr tam a zpátky, ale jezdí. Variátor! Co variátor? Variátor pod vodou. Ne. Vůbec. Jo. Variátor. Takže, kdy to přijde, ta scénka? No fajn, tak to nejde, že? On nastal vodu do variátoru, takže mu to prokazuje. Takže to musí. No musí vyjet a ona to vyteče, ale musí vyjet. Hallo! On je tam, to je variátor. To ani nezabere.